Společnost Austro-Baumaschinen vznikla v roce 2003 jako nástupce rakouské společnosti Austrodiesel, která tehdy ukončila působení v České republice. V roce 2008 přešla společnost do našeho plného vlastnictví a stala se 100% rodinnou českou firmou. Centrála společnosti byla v začátcích v Brně s pobočkou v Praze. Aktuálně k centrále v Brně přibylo 5 dalších plnohodnotných poboček po celé České republice a 1 dceřiná na Slovensku v Žilině. Již od počátku našeho působení přinášíme našim klientům na český trh v zastoupení značky Atlas, Kobelco, Terex, nyní Rockback, a to až do posud. Postupně jsme doplnili portfolio o další značky, jako je Dieci, Fiori, Dresta a Hydraram. Abychom zákazníkovi nabídli maximální možný komfort, založili jsme v roce 2017 dceřinou společnost Aberrand za účelem zapůjčování stavební techniky a příslušenství. Díky zvýšené poptávce po kvalitní a cenově výhodné technice z Asie však po čase přešla společnost Aberrand na plnohodnotný prodej čínské značky Liugong, což se ukázalo jako velmi dobrý krok. Dokazuje to i výsledná zpráva společnosti Liugong z roku 2022, kdy český a slovenský trh v zastoupení Aberrand se pro ně staly nejrychleji rostoucí trhy v Evropě. Společnost jsme začali budovat s 8 až 10 zaměstnanci, dnes je nás 50. Velká většina zaměstnanců je s námi více jak 10 let, za což jsem velice rád. Děkuji všem, že pomáhají utvářet naši společnost jako rodinnou, stabilní a plně českou. Rodinná povaha naší firmy předurčuje náš vztah k zákazníkům, snažíme se vyjít vždy vstříc, náš servis pracuje non-stop 24/7. Slovo nejde v podstatě neznáme. Na závěr musím opětovně poděkovat všem zaměstnancům za dosavadní výborně odvedenou práci, bez které bychom na českém a slovenském trhu 20 let jen těžko vydrželi na této úrovni. Samozřejmě velké díky patří i všem našim zákazníkům, kteří nám dali důvěru ve společnou spolupráci.